Tohle? S tím velkou slávou moře neuděláme. Ještě jedem autobusem. Vlečňákem. Nedáme si někde grok? Nejdřív se podíváme, kdy to jede. Tady vůbec nic není. Jdem do hospody, tam to budou vědět. 12.3.1961, sovětský člověk, komunista Jurij Alexejevič Gagarin, na kosmické lodi... Zavíráme, zavíráme. A nevíte aspoň, kdy jede autobus na Vranín? Jo, ráno v 9.55, dobrou noc. Tak, to bysme měli. No podívejte se, všechno už mám obsazený. Tohle je rekrea, tohle je objednaný už měsíc. No co, že se tady zajišťují den dopředu? Tak si dám aspoň pivo, pivo taky není. No výborný. A jak je to daleko? Dobrý 3 hodiny. Pojď, ať nás nemusí vyjazovat. Ti, na které se zatím nedostalo, utvořili kolem cesty... Tam půjdete, chlapci. ...palír až do města. Co je? To proto, že ten vysněný hrdina z Verneově autopistických románů žije. A že je to náš, prostý, milý a... Mně to se bardzo podoba. A jak się nazywał ten chłopak? Ja mam jeszcze. To takie ciemne włosy. Bardzo ładnie. Ja w nim byłam. Aha. To je pro vás. Dobrý den. Co jsi blbnul, prosím tě? Takhle se utíká? Nechtěl jsem, aby tě sem volali. Nechtěli mě samotný opustit. Kde tě chytli? Až v Polsku. 17 kilometrů. Vidíš to, já jsem se tenkrát dostal dál. To nebyly žádné hranice. Taky se to dá tak říct. A kolik ti vlastně bylo? 17. A co jsi dělal tam? Vydělal jsem si na zpáteční lístek. Já mám peníze. Jo? Tohle? S tím velkou slávou moře neuděláme. Ještě jedem autobusem. Vlečňákem. Nedáme si někde grok? Nejdřív se podíváme, kdy to jede. Tady vůbec nic není.
Jdem do hospody, tam to budou vědět. 12. apríla 1961 sovětský člověk, komunista Jurij Alexejevič Gagarin na kosmické lodi... Zavíráme, zavíráme. A nevíte aspoň, kdy jede autobus na Vranín? Jo, ráno v 9.55, dobrou noc. Tak, to bychom měli. No podívejte se, všechno už mám obsazený. Tohle je rekrea, tohle je objednaný už měsíc. No co, si tady zajišťují den dopředu. Tak se dám aspoň pivo, pivo taky není. No výborný. A jak je to daleko? Dobrý 3 hodiny. Pojď, ať nás nemusí vyhazovat. Ti, na které se zatím nedostalo, utvořili kolem cesty... Tam půjdete, chlapci. Až do města. Co je? To proto, že ten vysněný hrdina z Verneových autopistických románů žije. A že je to náš, prostý, milý a... Mně to ještě bardzo podoba. Jak się nazywał ten chłopak? Ja mam jedno. To taki ciemnowłosy. Bardzo ładny. Ja w nim byłam. Mogę. Aha. To je pro vás. Dobrý den. Co jsi blbnul, prosím tě? Takhle se utíká? Nechtěl jsem, aby tě sem volali. Nechtěli mě samotný opustit. Kde tě chytli? Až v Polsku. 17 kilometrů. Vidíš to, já jsem se tenkrát dostal dál. To nebyly žádné hranice. Taky se to dá tak říct. A kolik ti vlastně bylo? 17. A co jsi dělal tam? Vydělal jsem si na zpáteční lístek. Já mám peníze. Jo?